Chci říct, vytrvat, dovolit si propady, dovolit si všechny pocity mm, a zároveň neupadat. Pozor, sebe, to je taky strašně oblíbená věc, um, je nám k ničemu, jo, takže rychle si ji jako zpracovat. Mm -hmm. A ona se taky vrací mm -hmm. jako všechno mm -hmm. jiný, Ale jako, dobře, můžeme se říct, ten fakt, že vždycky se má někdo hůř než my, takže jako na čím tady vňukáš A mm, tam se zase dostáváme k tomu, že všechno se děje z nějakého důvodu. My nemáme vlastně systém pro léčení nebo pro zdraví člověka, my máme systém pro léčení nemocí. Uh -huh, Rovná se, uh -huh. že jsme furt zamotaný v kruhu, si... že vlastně ta nemoc trvá, jo. Že? jo. A, a to je jako hlavně ten jako průsrdce to dělá jako v hlavě, že jo. bu třikrát denně a hlavně nehledáme ten důvod, že? Uh -huh. A ty prášky se na to, aby tlumily, ne aby řešily, že jo, to uh -huh. jako Po většinu. Okay. Někdo nemá vyřešený vlastně něco svýho, tím pádem Vždycky je snaží řešit ostatní než sebe, hmm. pak se dostáváme potažmo hmm. ke spasitelskému hmm. komplexu hmm. a tak dále. Hmm. Tak uh, já jsem nedávno absolvovala uh, šamanskou cestu um, pana Violda, uh, což je Kubánec teda, ale teď že... No, tak nebudu víc jako zabředávat, protože bych se o něm hrozně jako rozkecala, ale opravdu ten pán je jako kapacita. Kromě toho, že je to zároveň jako vědec, ale jako fakt obrovský šaman. Um, tak on vysvětluje strašně zajímavou věc, že vlastně to, jak my jako lidstvo, nebo hlavně jako náš západní svět přistupujeme ke genům, je vlastně úplně jako hozený mimo, protože ty geny mají Teď nebudu, hele, jo, mě nikdo jako nechytá doslovně, jo, ale pohybujeme se v rámci nějakých 5%, jaká je jejich reálná schopnost by fungovat. Takže dědiční nemoce, bla, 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 bla. To všechno vlastně je o tom, že my od malička tím, že někam vstoupíme do nějaké konstelace rodiny, tam pozor, zase je nutno říct, že jako děti si vybíráme rodiče, i když samozřejmě pak v dospívání říkáme, já bych chtěl tady ty rodiče, tady toho pepíka, jo, kámoše, jo, ale je to vlastně v to, to, tomhle, je to jako cítím jako dokonale um, postavenou synchronicitu, tak vlastně je na nás, jestli budeme žít, ten sen té naší rodiny a společnosti, nebo jestli pobereme tu odvahu sami v sobě. Ale hmm. to pak samozřejmě strašně často narážíš, ztrácíš se i sám v hmm. sobě, ale to je tak jako tak, to je prostě celoživotní vývoj. Uh, vlastně jako jít a tvořit ten svůj vlastní sen. Hmm. Takže ten úhel pohledu, proč si myslím, že i teď. Uh, je ta doba vlastně té přehrocenosti, ale ve všech směrech, jo? že cokoliv, co je potlačovaný, obzáž ve společnosti, systémy, cokoliv, co vybočuje, chtějí vlastně zabít nebo někam zavřít, tak jakmile přichází nějaká vlna svobody, tak s ní přesně jako musí vylejzat to všechno, jo. A mm. zase jako představte si to, že OK, teď se dám do pozice, že jsem žena, která prostě opravdu nechce mít s mužem cokoliv společného. A teď je úplně jedno, jestli vyrůstám v prostředí jako rodiny, nebo whatever, jsem v dětském domově a prostě mi budou všichni nutit, že se mnou je něco špatně. Tak myslíte si, že to tomu člověku dá prostor, aby jako si naciťoval ty důvody, proč se tak cítí, anebo že ho to úplně zavře vlastně jako do škatulky a je to, je to strašně jako nefér vlastně.